Velmi radikálně se rozhodl pomstit 38letý muž z Vysokého Veselí na Jičínsku. V místní hospodě postřelil jiného o 7 let mladšího muže. Pravděpodobně šlo o vyrovnání účtů. Podle obyvatel vesnice totiž před pár dny útočníkovi matce vykradl dům někdo z rodiny postřeleného. Tohle je jediná hospoda ve Vysokém Veselí a právě tady se oba muži potkali. Každý z nich měl nejspíš upito a tak vypukla ostrá hádka. Starší z mužů nevydržel a běžel si domů pro nelegálně držený perkusní revolver. Pak se vrátil zpět a okamžitě jednal. Přišel do hospody a ještě mě a moji sestru malou poslal ven. Potom jsme slyšeli ráno, jak to bouchlo. Útočník zasáhl muže do obličeje, kulka mu proletěla čelistí. Postřelený muž leží tady v Jičínské nemocnici a právě dnes se podrobil náročné operaci. Podle lékařů ale není v takovém stavu, aby se nám mohl vyjádřit na kameru. Konkrétnější nechtěla být ani rodina. A je na tom špatně. Majitel hospody se k celému incidentu odmítl vyjádřit, nedovolil nám ani natáčení. Lidé z vesnice mají ale o příčině celého problému jasno. Sestra postřeleného prý nedávno vykradla dům útočníkovi matky. Jo, ségra Pavla Čureji vykradl toho pána mamku. To my nevíme, já o ničem nevím. Já s váma nebudu o to se bavit. Muž, který střílel, je teď v policejní cele. Zítra se dozví, jestli půjde do vazby. V případě prokázání viny hrozí muži za trestný čin ublížení na zdraví a nedovoleného ozbrojování trest odnětí svobody až na 8 let. Z Jičínska pro televizi Prima Silva Dymáková.